Dámy a páni, čus, zdravím vás. Dnes se vám tu pokusím dát nějaký úplně co nejvíc základní tipy a info o gymu a cvičení, i když já jsem prostě noob, ale něco jsem za tu krátkou dobu nazbíral, když toho není tolik, ale tohle to by mělo být fakt to nejvíc základní. A protože jsem taky dostal jako požadavek, protože všichni kolem mě jsou gym rats, takže buďte zdraví, tupí krávy a jdem na to. První bod je, že si musíš vybrat, nebo bylo by dobrý si vybrat, kam chceš směřovat, jo. Takže máš dvě možnosti, buď shazuješ, lomeno katuješ, nebo nabíráš, lomeno bulkuješ, jo. Kdy to záleží na tobě, jak jsi na tom tělesně a jako jak chceš vypadat, jo. Takže prostě, když máš nadváhu, tak musíš shazovat, což znamená kalorický deficit, což znamená menší příjem kalorií, větší výdej, jo. Prostě dá se to jednoduše spočítat, třeba to jsou skvělé kalorické tabulky, jo. Prostě stáhneš a všechno tam napíš všechny ty jídla a vidíš, jaký máš počet kalorií i makroživin. Když chceš nabírat, děláš úplně opak, větší příjem, menší výdej, jo. Kdy prostě při tom shazování je fakt dobrý si hlídat, co žereš, a důležitý jsou bílkoviny, jo. Neboli protein, jo. Bílkoviny rovná se protein. Prostě kdy ty bys měl přijímat tolik bílkovin, když si vynásobíš dvakrát tvoji váhu, jo, takový jednoduchý počet. A v tom nabírání jdeš spíš víc ty silový tréninky na tu sílu a můžeš si dovolit jíst větší sračky než v tom deficitu, tam si to úplně dovolit nemůžeš. Jo, zase ale o tom hubnutí to tolik nevím, jo, protože já mám rychlej metabolismus a celý život nabírám, jo, šťastný člověk, takže tak, jo. Druhý bod je dobře postavený tréninkový plán nebo tréninkový split, jo, to je to samý, protože když chceš drtit ten gym, tak je dobrý, nebo jako měl bys zapojit všechny svalové partie, jo. Tak, aby si procvičil každou minimálně dvakrát týdně, ale tak, aby tvoje tělo to zvládalo regenerovat, jo. Takže prostě strašně moc aspektů, ale neboj, dá se to docela jednoduše postavit, jo. Takže hodně se to odvíjí od toho, kolikrát týdně chceš, nebo můžeš si dovolit cvičit, jo, pokud do toho máš třeba ještě nějaký sport nebo něco takového. Když se rozhodneš jet třikrát týdně, tak nejlepší je si dát full body training, kdy si ho dáš třeba v pondělí, ve středu a v pátek, kdy to tvoje tělo zvládne zregenerovat. Ale zase budete mít hodně dlouhý trénink, jo. Potom, když třeba chcete čtyřikrát týdně, tak nejlepší je prostě zvršek, spodek, vršek, spodek. To je jednoduchý. A třeba šestkrát týdně, to si můžete dát třeba pondělí prsa, trica, ramena, což si označíme jako A, v úterý záda, bicák, což si označíme jako B, a ve středu nohy, což si označíme jako C, a jedete ABC, ABC, jednoduchý. Tak jak jsem říkal, tak bych vám doporučil dát do jednoho dne třeba kozy a triceps, nebo ramena, taky záda a biceps, protože ty svaly dobře spolu korespondují a dobře spolupracují, jo, ale jako není to nutnost, na internetu prostě máš x tréninkových splitů a plánů, který je jednoduchý si dohledat. Třetí a hodně důležitý bod je taky zároveň poslední, že musíte mít progresivní přetížení. Jo. Co to je? Jo? Že tvoje svaly, aby se zvětšovaly, aby rostly, tak musí mít důvod, takže musí být postupně vystaveni čím dál tím většímu tlaku. Jo? Prostě musíš mít progres. Příklad, jo? Jedete třeba 3 série po 10 opakovaních na bench pressu s 50 kilama, jedete to třeba 3 až 4 týdny a aby měly vaše svaly důvod růst, tak musíte po těch 3 týdnech buď zvýšit váhu, takže třeba 55 kg, nebo počet opakování, nebo počet sérií, jo. Kdy jako existuje takový jednoduchý tutorial pro začátečníky, když nevíte, jak byste máte dát čísla, že jedete první týden 3x8 opakování na bench pressu s 50 kg, a třeba pak druhý týden 9 nebo 10 opakování, třetí týden 11 a čtvrtý 12 opakování. A pak si přidáte o 5 kg navíc, nebo tolik kilo, abyste zvládli udělat těch 8 opakování s takovou váhou, abyste měli třeba 3 rezervní opakování před svalovým selháním, jo. A potom zase navyšujete od těch 8 až do 12 a pak zase zvyšujete váhu, jo, a takhle jdete furt a furt a furt dokola, kdy si myslím, že to docela funguje. Samozřejmě se u toho nemusíte řídit u všeho, ale u většiny by to bylo dobrý, jo, když někde budete mít třeba 7 opakování nebo 6 a někde třeba 15, tak to nevadí. Taky nedoporučuji hodně cviku jezdit do selhání, jo, když tam budete mít třeba jenom jeden nebo dva, tak to nevadí, ale když tam bude víc, tak by to vaše tělo nemuselo stíhat regenerovat, jo, ale záleží to od víc to, jak máte postavený tréninkový plán. OK, to bude pro dnešek všechno, jo, všechny tyhle info, co jsem tu podal, nemusí být real, jo, ale měla by být většinou real info, snažím se co nejvíc ověřit, prostě nedělám to dlouho, jo, dělám to fakt chvíle, tohle video jsem točil jenom z toho, že prostě jsem dostal požadavek na to, ať natočím tipy do gymu, tak tady to je, jo.
Ověřujte si fakta, buďte dobrý a jednou budete takový strongmani jako já třeba. Salut.